zajímavý nález před velmlokáriem vám chci ukázat. Tam zřejmě jeden z posledních teplých dní vytáhl tento velký, zajímavě vypadající hmyz. Jedná se o samotářskou včelu drvodělku, rod Xylocopa. Nedokážu odlišit dva druhy, které u nás žijí, drvodělku fialovou a drvodělku potulnou. Jsou si dost podobné a mají podobnou biologii. Každopádně jsou to samotářské včely, které jsou hojnější v jižní Evropě a u nás vlastně v posledních letech začaly osidlovat příhodné biotopy, zřejmě v souvislosti s oteplením. Dříve jsme je mohli najít na jižní Moravě a teď podívejte, v Zoo Praha pro mě je to docela vzácné a milé setkání s tímto zajímavým bezobratným živočichem.